Pomoc, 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 pomoc! Co to je? Nějaký krabopavouk. Pavouci, to fakt že jo, ty vole, pryč, zdrhej, pryč, zdrhej, pryč, pryč. Takže nás lidi, já jsem Mac Citron a se mnou je tady opět Porty. Čus. Zdravím vás u tohleté další epizodu, děkuji, že jste si dneska udělali na nás čas, jo, děkuji ti taky pěkně, Porty, nezapomeňte určitě dát like, i ty, Porty. Jasně. Jasně, a pokračujeme v naší výpravě směrem za krystaly, akorát asi úplně nejsem jistý, jak daleko jsme teďka, jo, tamhle je náš vor, dobrý, je to vidět trošku, takže tím pádem musíme jít tudy přes kopec, pojď za mnou. Já už běžím, už běžím. Já jsem ještě se v rychlosti stavil doma, takže když to trochu oddálím, tak vidíte, že jsem pěkně zarostl, teda za tu chvilku, co tady nebyl, Porty. Já taky ne, nebo já ne. No, tak, a taky máš delší vousy trochu, ale jako já mám delší o trochu. Jde se nějak voholit. O, hele, tady je ten triceratops. O, to bychom mohli možná uspat, protože jsme o tom mluvili, ale... Já mám prak, nebo mám prak, ale jo, já mám to, hele, já mám šípy uspávací, jinak dal jsem nám to trošku těžší lidi, aby to byla větší sranda. Prosím tě, když ho ochočuješ, jo, nestřílej mu do hlavy, on tam má jakoby nějaký buff, že mu to prostě tolik neudělá, musíš do těla, jo? Počkej, jo, to je parasaur, dobrý, můžeme, protože kdyby tady byl druhý trike. A mám lukem? Lukem ne, ty prakem, protože ty nemáš uspávací šípy. Pryč. Víš co, ono totiž, kdyby tady byl druhý trike, tak je dost možný, že to je jeho partner. Dobrý. Ne, on umřel. Ty se zabil? Já jsem tam totiž neměl ty uspávací. No, aspoň máme maso. Aspoň máme maso, no, tak to je dobrý. A já jsem myslel, že se mi tam minule nasazoval ty šípy, protože jsem uspával toho Dilophosaura, že jo. Tak to se omlouvám, ale na druhou stranu maso jsme doma teďka neměli, takže yes, máme to. Doufám, že takhle nepofejlíme celou epizodu. Máme aspoň maso, hele, to je důležitý. Já si taky myslím, že tohle to vůbec nevadí. Dodo, jinak teďka je tady nový event, jmenuje se to Turkey, tyjo, a teď nevím, jo, Trial? Je, hele, co to je tamhle, to je spinosaur možná. Takže by se měly objevovat speciální barvy dinosaurů, prosím tě, nech toho spina. Toho neochočíme hned tak. Ne, tak mám ho zabít aspoň. Jo, počkej, že bychom zkusili ochočit spinosaura, já na to možná Racek. Mám i dost šípů. Jde o to, jaký má level, já to totiž nevím. Hele, zkusíme to, všechno nebo nic. Oh, shit. Prakem, jo, prakem. Do hlavy, ideálně. Dobrý, já jsem se tady tak schoval, že on mě nehituje ani. Lol, aha, au. Si ho. No, co trošku. Jsem? Hele, tref ho. Já jsem ho uspál? Yes, a to jsem přitom snížil player damage, abychom to neměli vůbec lehký, tyjo. Kamu, a máme ho. Já uspal jenom jedním hitem do hlavy. No, protože já jsem do něj vystřílel 6 šípů uspávacích. Myslíte tím? Jo, určitě, ty uspávací šípy fakt jsou mega účinný oproti ale, praku. Ale hned po tom, co jsem mu dal ten hit, tak jako by usnul. No však díky, že jsi mi pomohl s tím, takhle jsme dobrý. Hele, tak jo, je, jak tady ty šípy má zabodaný. Dej mu tam maso nějaký, prosím tě. Jo, já nevím, ale jo, a kam, jak jako, zase inventář? Ečkem mu to tam dej a pojď nasbírat nějaký narkobery, protože, hej lidi, já jsem chtěl fakticky ochočit spinosaura, ale jako, teda spinosaura trajka, ale tohle je lepší, tohle mám to lepší. Tam, hele, mám u sebe i shnilý. Shnilý, tak to se nám pak bude hodit na kraftění. Takže to tam nemám dál, to shnilý. Ne, to jí třeba škorpion, ale spinosaur to nejí. Dobře. Víš vůbec, že to je i obří škorpion? No nevím, to jsem si ještě nevšiml. Právě on ten škorpion dokonce i vypouští jed, takže se ti potom může hodit taky na ochočování, ale on většinou teda zabije, on většinou neotráví. Hele, musím jít rychle do vody, tady je voda, ne? Tak já poběžím tak. K vodě. Ečko, jo, jasný. Já ho tady zatím trochu víc uspím. Hele, počkal bys tady s ním chvíli. Tady jsou velociraptoři. Dokonce, tak jednoho máme na voru, jsem ho tam nechal, tak klidně můžeš ochočit i další, ale to už nechám na tobě, jo? Hlavně buď ne, u toho spinosaura. Ne, to není velociraptor, počkej, co je tohle, to není nestrať ho, jo, prosím tě, nestrať ho. Toho velociraptora? Nestrať toho spinosaura. Jo, aha. Já tady dám gamu, kolik dáme gamma, 2,5 třeba, to je dobrý. A já jdu najít kudy se k těm krystalům, protože já si myslím, že to je tudy. Kdybyste nevěděli, kde jsme mimochodem, tak jsme... asi uprostřed toho ostrova, mezi 50 a 60 dole, jo? Ale vy to víte, že tam někde i bydlíme, na té 60, takže tam jsou krystaly. Případně si najděte Ark Survival Evolved krystaly, protože já si myslím, že tamhle to je ta jeskyně. Hlídáš ho tam? Raptor! No hlídám, ale nic se neděje. Raptor! A jde po mně! Počkej, jeden šíp, au, dva šípy! Já jsem tak snížil ten player damage, ale stejně, oni mají tady totiž... Ne, nemá tak malý level, tyjo, jsme dobrý, tak bude mít raptora. Bem mít raptora, Porty. Počkej, já mu tam dám zatím tohleto maso a jdu zpátky za spinem a trošku to rozdělíme. Jak to jde zatím? Zabil jsem tady nějakého týpka, co přišel. Jo, aspoň bude maso, to je dobře. Jo, to musíš hlídat, protože on když spí spino, tak všichni si na něj najednou dovolej, že jo?
Tak, počkej, já mu seberu trochu masa a on nemá moc životu, koukejte, jak je zakrvácenej, tyjo. No není to ideální ochočování, toto. 10. Jo, tohle mu dáme k jídlu. Já když tak mám ještě narkotika nějaký sebou. Já bych se taky potřeboval, tyjo, najíst a napít. Je tam voda, viď, kousek? Jo, tady, dole. Super, super, já se omlouvám, že tady máte ten filtr, jakože mám žízeň a hele, kompy. Ale to, ale... nějak to prostě nedávám, jak jsem si sebou neudělal ten měch. Tak, napijem se. Super, rovnou se možná i najíme. Jo, já jsem to pečený nechal vlastně tam. Jaký netopír tady a velociraptor tamhle. No nicméně, ono to zase tak málo šípů nestálo, protože jsme přišli vlastně o všechny, co jsme měli nějak, tak. Tak jo, počkáš u toho spina, tamhle vidím, že kácíš něco. No, jsem tady pokácel strom, jsem se nudil. Jo, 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 to je v pohodě, to můžeš. Tak když tak počkej u toho spina a já zatím skočím tady do té jeskyně, já tě tam moc rád vezmu sebou, ale já nechci, aby nám ho někdo zabil. Tak. Takovou jsem udělal. O, to jsi dobrý. Jo, a tenhle ten už bude dokonce i ochočený. To jde krásně, já mu dám normál maso. Když tak, bude náš? U toho spina to může trvat, on je velký. Ale já myslím, ochočování že to dáme. 22,7%. Tak to ještě musíme čtyřikrát tolik počkat. O, tebe to portlo? Porty? Mhm. Tebe to portlo ke mně? Jo. Aha, to je sranda teda. Tak no, aspoň pojď kudy, se mnou do té jeskyně, když už seš tady. Já tě pak dovedu, pojď do jeskyně, pojď se mnou do jeskyně. Tady totiž natěžíme nějaký krystaly. Ono se to trošku lagne kvůli načítání. Jo. Víš co, ono, to je jak když vejdeš do nové lokace. To je úplně stejný. Starý důl v gotiku. Jsi dehydratovaný, oh no. Oh no. Tak a pojď, musíme získat krystaly nějaký. Škoda, že ještě nemáme železný tůly, ale my si uděláme furnace tu, pec, jakmile dojdem domů. Tak, vytěžit, yes, máme to. Trošku tam nech a pojď hloubejc do té jeskyně. A jsou i tady v jeskyni voda třeba? Já jsem nikdy snad ani nebyl úplně na dně ty jeskyně, já jsem to nepotřeboval. Houby! Jo, jsou tady vzácný houby. Může vzít. Jsi unavený, tak musím počkat. Nemůže vzít. Jo a ono taky, počkejte, víte proč to je lehčí, protože ten Turkey Trial, ten event, co teďka tady je, a oni přidali třeba krocaní čapky, krocaní v oblečení a takhle, tak ono to taky dvakrát rychleji zvyšuje ochočování a taky dvakrát rychleji získáváme zkušenosti a takové věci. Jaj? Takže kdybyste se divili, že to je lehký, tak teďka běžte hrát Ark, protože získáte víc levelů. Tak, ještě tyhle krystaly, kolik jich máš zatím? Já nevím, já se musím podívat, hele, mám 3 jenom. 3 krystaly, to je v pohodě, já mám 4, my to potom budeme potřeba točit na skleník, víš? Jde o to, že já jsem jako těžkej teďkom. Tak zahoď nějaký kameny, to nutně nepotřebujeme teďka. Dobře. Hele, ono, kdybychom měli ironový ty nástroje, tak je to taky lepší. Já zahodím všechny, já mám 100 kamenů u sebe. Hele, mně to zatím stačí takhle, ještě to můžu zkusit sekírkou. Jo, tak zahoď, to... kameny teďka nepotřebuješ nutně. Jsem rychlík. Tak, zkusíme ještě tyhle krystaly. Aby se něco ale nestalo s tím spinem. No, půjdem zpátky už, protože trochu krystalů nám stačí, o to nám teďka šlo. A já už jsem, když tak můžu zajít i za kamerou, jako jsem zašel domů třeba. Tak a já se taky potřebuji najíst, jo. Ještě, že mám sebou berry. Hele, já běžím úplně dolů. Úplně dolů? To ne, to nechoď. Nebo můžeš, ale jako... O, tady něco září. Krystaly a houby. Ne. Tak já se najím trochu, jdu za tebou. Ty mimozemšťanský. Jdu za tebou, jenom zkusím, jestli opravím ten krumpáč, ale já na to asi nemám teďka dřevo. Kde jsi? Počkej, jdu za tebou, ty jsi šel napřed. No já se vracím, já tady seš. Koukej. A, tady. Tady úplně něco mimozemskýho. Tady. Jak se tady ohýbá časoprostor. Já se přiznám, že tady dole jsem přímo nebyl. Jako klidně nám k tomu můžete něco napsat, ale já jsem vždycky těžil akorát nahoře nějaký krystaly. Jinak koukám, že mě někdo sleduje na Steamu, to jsem ani nechtěl, tyjo. Mi tam vyskočila ikonka k tomu. Počkej, co to? Oh no, Fine. Oh no! Co to je? Pavouk? Co to je? Nějaký krabopavouk. Pavouci, to fakt že jo, pojď pryč, vole, pryč, zdrhej, pryč, pryč, zdrhej, pryč, zdrhej. Klíšťáci, pavouci, hele, můžeme sem kdykoliv příště, není problém, ale nám šlo o krystaly. Běží za náma furt? Jo, běžej. Zdrhej, zdrhej. To je v pohodě, necháme je tady, opravdu to není navený. Potřeba. Uf. Já jsem věděl, proč dolů nechodím. Takový humusáci. Ale budu, za náma nejdou. Jo, už určitě v pohodě. Hele, když budeš moci, tak vytěžeš nějaký krystaly. Já půjdu napřed, on ti to pak zase portne, jo? Tak ještě těž chvilku krystaly. Aha, myslíš, že to portne?
Jo, jinak lidi, kdybyste nevěděli, jak to děláme se serverem, nebo byste nevěděli vůbec, co jsme dělali v minulých dílech, mrkněte se na minulý díl, tam to totiž vysvětluju, ukazuju tam i jaký módy máme, i jak se zapíná server přes Steam, máte tam všechno, takže rozhodně nahoďte like tady, nahoďte like tam, odběr zvoneček, znáte to a dokoukejte to. Co pak? Já jsem umřel. Jak? Nevím, asi na únavu. No to je možný, no. Nebo neumřel, já jsem omdlel jenom. Omdlel, tak mám ti jít pomoct? No já nevím, já jakoby nevidím, já jsem úplně jako nevidím, přejď za mnou. Přijdu, a ty ležíš na zemi a máš tam tmu okolo sebe? Jo, a rozmazaný takový. Jo, vidím tě, tak to si omdlel, no, tak snad neomdlím taky, ty jo. Tak počkej, já ti dám, jo dobrý, jsi vzhůru. Potřebuji se napít. Ne? Tak jo, ale to musíš jít se mnou, protože já sebou nic nemám. Tak já jdu. Pojď rychle, musíme ven. Ono, já bych ti dal když tak najíst Stimberry, ty bílý, a oni probouzají člověka. Ty bílý berries. Dostal jsem na chvíli odpočinci, musím se na chvilku zastavit a odpočinout si. Odpočinci, já to ještě dávám. Ještě to dávám, ještě neumírám. Jako u nás s tou výdrží, to ještě není taková tragédie, no. Tak prostě si omdlel, ale vem si, kdyby se ti tohle stalo, třeba na lítacím dinosaurovi. Je to portu, je dobrý, pohoda. Jo, tak dobrý. Vem si prostě, kdyby sletěl a najednou tohle. Hele, náš raptor, koukej. To je náš? Jo, tenhle je náš, toho jsem ochočil. Je tady. Vlad, co se stalo? Počkej, chování, zapnout následování, jak ho pojmenujeme? Někdo něco ukradl, mi to napsalo. Jo, to byl ten pták, lídej, on tady lítá. Počkej, volby, přejmenovat, je to tady někde? Jo, a tohle to bude Vejland, to je jeden z mých prvních členů. Kdybyste si chtěli pořídit členství, ty vybírám. Což dobré, já ono hnedka sfarmil. Tak já mu tady to dám ne, do životu. Spinosaurus. Jo, jdem za ním, pojď, za těma kamenama. Tady není. Tudy. On tam bude, za rohem. Teďka doleva trošku porty za to, či já se jdu napít dolů. Tady není. Ne, bude tam, já vím kde. Já už si tuto mapu pamatuju naštěstí, jako proto hraju Island, protože si myslím, že tady vám ukážeme Ark úplně nejlépe. Tak, počkej, já se napiju, hned jsem u tebe. Au, nevím co jde po mně. Dobrý. Já mám raptora, no, tak... No, někdo mě zabil. Fakt? Zabij mě, pomoc! Teď jsi umřel. Ne vole, teď konec chcípnu. Jsem vomdle, no tak jsem mrtvej. Promiň, já jsem nevěděl kde jsi přesně, promiň, ale já jsem byl u vody dole. V pohodě, no a ale tě zabilo? Se rozpavnout, ale nevím kde. Co tě zabilo? Pane Porty, co vás zabilo? Já se musím proti tomu chránit, rozumíte? No, nějaký malý dinosaurus, ale tam jde o to, že já jsem omdlal, on mě potom sežral. A sakra, on už je skoro vzhůru. Ježišmarja. Použít. Já bych mohl dát Ečko, ale já nechci mu dát omylem víc, než je nutno. Zase jako není potřeba. Mně už se jednou i stalo, že jsem nechal narkotika v dinosaurovi, kterýho jsem ochočil, a on to snědl a usnul. A já jsem pak čekal, než se znova probudí. Jsem se mi zdrogoval. Spolneš se někde poblíž? Doma. Doma až. A můžeš tam být? Ono tě to portne možná pak ke mně. Jo, portlo tě to, jsi tady. Ne, já vidím animaci, jsem. A, výborně, čau. Vítej, tak si najdi věci svoje. No. Zkus to. Ty jo, ještě že hrajem takhle jakoby spolu, ty jo, to... Tady někde to je, jsem umřel. Tady je hrozně nepříjemný v týhle hře, když umřeš. Paprsek. Super. Ečko. Tak okay, a brzo budeš dáš. Náš. Už jenom dvakrát. Ještě si dej možná. Já mu to radši dám všechno, jo, ono to bude lepší, a když tak ještě nazbíráme narkoberries. Oni totiž se ty dinosauři probouzej ne, když jim to vyprší na nulu, to bezvědomí, ale těsně předtím. Že ty si řekneš, jo, to stihnu, pak tě sežere. Fakt? Jo, jako takhle, aspoň co je moje zkušenost, tak vždycky jsem myslel, že to vydrží a nakonec jsem mi probral, tak asi to je takhle. A jak to teda vypadá s tímhle? 68%, takže už jen chvilku. A jakoby to, máme toho dost? Jako máme, no, když mu dáš ještě nějaký narkoberries do inventáře. To já nemám. A mimochodem, já už něco mám. Mám jenom maso, a on už tam nemá žádný byliny, mám to nějak maso. Jo, za chvilku to bude. Tak tohle s ním já. Porty, víš, jak jsme doma měli ty dva květináče před domem? No. Tak ono na začátku epizody, než jsme začali teda chvilku, tak pršelo, takže já si myslím, že budou i zalitý, že už by tam možná mohlo i něco být. Myslíš květináče nebo takový ty zahrádky? Ty záhony. No záhony, jo, ty... já jsem si říkal, že květináče, počkej, co jsi myslel, tak jsem se nebyl jistý. Jo, myslím tohle, no. Tak já si tady zatím vezmu nějaký kovy. Kovy? Kovy ho neděle, no. Tak, jak jsou tyhle ty nízký kameny, tak to je docela dobrý zdroj kovů, ale ještě lepší je, když najdeš takový kulatý, lesklý kameny. Kulatý, tak. Lesklý kameny. Jo, to jsme snad ještě ani nepotkali, ty se vyskytují trochu víc jinde. I když tady v těch kopcích jsou taky. Hele, já jdu k vodě, hele, tady ten hajzl mě zabil, já ho zabiju, parchanta.
Běž, běž, běž. Mě chrání raptor naštěstí teďka. Tak to by bylo. Vátav! Proč se chce Jo, zabil si ho, Dilophosaura. Že? Zabil si ho, jsi dobrý. Jsem tak já dám udělat oštěpy. Pět třeba oštěpu. Jo, máme i ty vzácný houby dokonce. Tady nějaký, tady ten běhací dinosaurus. Hele, zeptám se tě, Porto, jaká blbá otázka. Nesnědl jsi ty houby předtím, jak jsi omdlel? Ne. Já, že tam píšou, že se s tím z toho může motat hlava. To nejde, jakoby ani sníst, ono to ani nešlo vytěžit. Jde to sníst, ale nebudem to jíst, rozhodně ne. A ono to nešlo ani vytěžit. Já mám skin na prskavku, to si můžu vzít prskavku do ruky. Já taky. To je prča. Tak to můžeme oslavit, lidi, že budeme mít dneska Spinosaura. Jinak minulý epizody měly opravdu úspěch. Nevzdejte to, rozhodně tam i tentokrát dejte palec nahoru. A to já doufám, že se to zase dostane do trendu. Tak, natěžíme trošku surovin ještě. Nebo počkej, neskusíme chytit to Pteranodona, když tady lítá. Možná jo, klidně, ale počkej, já teď mám těžký inventář, já se vyhodím něco, mám hodně dřeva. A nebo Triceratopse si ta druhý raptor, já nevím, hele, který. Mám šestkrát kov, kdyby něco. A nevím, který. Ty nejseš můj, to prčic. Pojmenuj Spino, jak mám pojmenovat? Pojmenuj ho třeba, já nevím, podle sebe. Pak to přejmenujem podle členů. Kaťata, bro. Koupil jsem si nový kaťata. Pořád jsem zarostlej, takata, počkej, Vejlande, životy. Super, pojď za mnou. No nejde, ach jo. Nejde, já myslel, že jo. Asi jenom silno, Spino. Uděláš Špina. Já bych chtěl pojmenovat Špíník. Špíník, zatím. Počkejte, a já mu dám ještě tohle mi, dej, nějaký maso nemáme. Počkej, on bude mít raptor, protože on něco ulovil, že jo, teďka. Čekaj, já mám furt těžký věci, ty vole, něco musím vědět. Hele, nechceš si vzít ode mě dřevo, mě líto toho tady nechávat. Jo, a to dřeva mám jako 100. Trochu mi hoď. Tady, všechno, půlku jsem ti hodil, co mám u sebe. A kde leží? Tady. Jo, tady, jdu k tobě, kde tady? Jo, super, já to zkusím, vykakal, ale to já to moc neunesu. Taky, já zahodím kameny, to teď nepotřebujeme. Jsi nějaký žlutej, máš žloutenku? Jsem žlutej? No. Trošku. Možná mám trošku žloutenku. A teď mám prskavku, to je důležitější. Tak jo, ježiš, jak máš ty tu packu nahoře na tom kameni, to mají jak dobře udělané. Tak počkej, kování, zapnout nasledování, pojď za mnou, Špíno. Ty už mara, teď špíník. Si myslet, že ho urážím a sežere mě. Špíník, to není špína, to je špíník. Špíník, a jde za náma? Ne, to není špíník, to je špíník. Au, ty jo, tak tohle je mega úspěšný, úplně super. A on těší stromy i. Au. Nebo respektive on je jenom schazuje. Hele. Porty, řekni mi, jak ho dostaneme vůbec domů? No však dostaneme, ne, přes vodu. No jako, hele, modrej ten krystal, no on se jako může dostat přes vor, ale bude to těžký ho tam dát. Co s tímhletím? No, takhle, oni tady jsou různý barvy a zrovna modrej je docela dobrý. Jako, že třeba bílá to je špatný, zelená to je špatný, ale modrej to je pokročilej, to můžeme otevřít. Jo, to je něco jako ve Fortniteu. Jo, jako bedny, hele, recept na kompas. Ne bedny, ale zbraně. Nemusíme se učit teďka už to, tyjo. Já si rovnou můžu jeden vyrobit kompas. Recept na to, protože jsme to našli. Nice, já mám když tak čestkovou, kdybys chtěl. Asi dobrý teďka. Jsi unavený, zastav se, dobře, teďka se stavím. Tudy ne, hele, tudy ne, si myslím. Jo, tudy dolů? Tudy? Dobře, tak jo, tak jo. Tady jsi minule koukal, že tam máme ten vor, nebo co? Káš? Jo, dobrý. Jo, snad jo, protože ono tady je více cest z kopce a můžeš dojít úplně na jinou pláž. Jaj. Tak to potom můžeme obejít, že jo, jednoduše. Jo, je to jiná pláž, ale obejdem to, no, já jsem to, si obejdem. To myslel. Aspoň tady něco bude zajímavého. Jo, já se rovnou skočím napít. Hele, teďka, vidíš tuhle tu auru u toho Triceratopse? No. Tak tohle to není to, že to je alfa, to je jenom u nějakých, ale to je, že tady má konkurenci, on je nervózní z toho Spinosaura, víš? Jaj. Tak proto. Hele, já bych ty dinosaury tady nechal. A půjdeme trošku dál, zkusíme ho obochočit. Počkej, já to změním na pasivní. Ale tady lítá. Pasivní. Tady, jo, máme tady ten vor. Jo, kousek odtud, já vím kousíček vpravo. Hele, pojď mě pomoct obochočit, zkusíme to. A já mám maso u sebe, když tak. Počkej, já se musím napít. Já to asi nedám sám a oni mi ho možná zabijou. Tak já se napiju jenom, dobrý, pohoda. Je mi zima, tyhle, docela. Spí, yes, spí. On měl malej level, tak dobrý. A kdo ten Triceratops? No, jenom trojka. Jo, budeme mít i tricíka, to je super. Tak a když, já proč? On je dobrý na těžení bobulí. Ne, nice. On není na maso, ne. On je na berry a nejlepší na ochočování jsou mayo berry. Okej, okay, a ty nemáš?
Já jsem moje dál. Jo, jo, bere, máš je, nice, pěkně. Děkuju, já jsem připravený. No, jinak kompas funguje dobře. Ale já si myslím, že kompas ti funguje jako, že tě lokalizuje nějak na mapě, nebo něco takového. Ha, tak asi ne. Dobrý, tak jo, tak počkáme chvilku, než se ochočí. Já zatím odvedu tyhle dva na vor, zkusím to. Pojďte za mnou, hoši. Tady někde, myslím, je, jo, tamhle další triceratops. Takže tohle to vlastně bylo jakože, že žárlí, že se cítí ohrožený ta aura, yes, a přidávalo mu to útok, myslím, a životy a takové věci. Tam je další nějaký. Tak pojďte, hoši. Jo, tady je ten náš Dilophosaurus ze včera, nebo z minula. Tak. Hoši, pojďte na vor. Ty tu zůstaň. Zrušit následování. Tak a teď Spino, pojď. Špinouši. No ty o to, jestli ho sem vůbec dostanu, počkejte. A on nemůže přes vodu? Může plavat, ale já bych radši ho měl nahoře, ale může no. Skrýt plachtu. Špino, pojď. Kousek jenom. Krok on, dva udělej. On nám nepůjde, on by na ně šlápnul. Vidíš, on udělá tohle. Mm. A on je dobrý v plavání, teď to známe z Minecraft dinosaurů, tak ho yes. Vezmem takhle. Tak vem takhle. Ale já to ještě zkusím. A hele, zkusím hele. To. Že by? Nevypadá to. On to pojď obejde. Dej pacičku nahoru. On to obejde. On to asi obejde. Jo, no. Je to obejda. Pacičku! Jo, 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 to by šlo. Nice. Možná by to šlo, já musím dát, ať se nehybe. Zkusím to jenom popojet kousek. Yes. Trus. Ne, bohužel, tak za náma bude muset plavat. Bude plavat, ale bacha, teď tady ty se tady stakly. Jen je nech, já jsem jim dal zrušit následování. Tak, já jdu pro toho triceratopse, protože ten by se nám opravdu hodil a potom pojedeme domů s nima. Já tady počkám. Bacha, on jde za sebou. Spino za mnou. Dobrý, on mě ochrání. Před čím? Hej, co jsou takový ty věže? Ty lítací? Nelítaj. Jo, lítaj, to jsou takový ty lítací věže, myslíš, ty pilíře, do vzduchu. No jako jsou ve vzduchu, ale nelítá, to mi přijde. No, tak v každém případě tam jsou portály, jinak je náš tricík, já ho beru sebou, zase pojmenujeme po členovi potom. Jo, tak tohle byla dobrá výprava, teď jdem domů a tam si to pořádně upevníme. Ale co se stane, když sežeru syrový maso? No, bude ti blbě. Nedělej to, radši dej, dej si borůvky radši. Nemám. Nějaký. Tak já ti dám, počkej dejme, kluku, už jdem za tebou. Ty portály tě jednak můžou portnout na jinou mapu, v arku je nějakých asi 5 map, tak tě to může portnout i nám. A druhá, tě to může portnout k bosovi, je tady. Pavouk obří, je tady drák a je tady opice. Nice. Takže to musíme porazit s tebou. Opici. Tohle, jo, tohle si vem. Máš tam asi 100. Tak, já s ním ještě tohle. Teďka potřebuji dostat triceratopse nahoru. Tricíku, ty ses tam zasek, pojď za mnou. Nejde? Jo, jde, on se chtěl jenom okoupat, tak to je v pohodě. Osvěženíčko, pojď. No a na vor pojď hezky. Ještě kousíček, ještě, nezašlápni ho. Jo, mělo by to být. Tak porty, nasedej taky a pojedem domů. Já tam hodím zpátky plachtu, protože se mi to líbí. A nevím ani, jestli to má vliv jako na řízení. Tak, a zkoušíme. Jo. Hele, ono, kdybych se hodně otřel o břeh, tak já je taky můžu, no to je přesně ono, já je můžu omylem schodit z toho voru. Tak musíme ho ještě naložit zpátky. Počkej. Pojď za mnou. Pojď Vejlande. Chování. Zapnout následování. Jo, ale děkuji, že tě tady mám, s tebou je to o kupu lehčí. Jo, fakt, to, co se děje? To je další Spino nebo náš? Je náš, dobrý. To jsi říkal. Takový štěstí bychom ani neměli mít na Spinosaury. Počkej, pojď sem! Ono, když mu zrušíš občas následování, tak on si najde nějaký místo, kde se mu líbí víc. Pojď sem. Jaký zvuky to dělá? O, je noc. Je noc, oh, no. Počkej, ještě kousek, můžeš mi svítit. Chceš tu? Chceš prskavku? Jej mám, a on dvě dokonce. On nepopojde. Tak zkusíme to takhle. Řídit. Jedem, jo? Ono mi to nejde dát do inventáře dolů. Dobrý, ono nejde samotná prskavka, ono to je jenom skin. Musíš to dát na torčku, na pochodeň. Aha, tak já nemám pochodeň. Ti hodím. Gimme. Očko, tak vem si to a sviť. Sviť nám na cestu. Už běží za náma, pecka. Mně přijde, jako nemáme to moc ulehčený, fakt je to teď tím eventem, ale že je blbost ochočovat dinosaura třeba 2-3 dny, jednak, to je první věc, a druhá věc je, že je blbost sbírat prostě z každého stromu třeba jenom 2 dřeva, z každého kamene jenom 5 kamenů a takhle, že potom to není ta hra, víš co, že budeš jako mlátit do kamene nebo do stromu. Mm-hmm. Už teď nás tady to čeká, když se mrkneš na ty engramy, hrozně moc opravdu.
Máme to kupu před sebou. Vůbec není důvod koukat do kamene celých 30 minut epizody. Jde za náma? Jo, plave, krasavec. Teď se na nás nikdo netroufne. Tyjo, jak to je, loví ryby a dokonce jí fakt chytil. Ten spino? Spinosaur ne, ale takovej ten... Racek. Jo, tento nonc. Jo, takový racek divnej. Zlodějskej. Tak, skoro a tady doma. Myslím, že... Tady doleva myslím a budem doma. Počkej, ještě ne, ještě ne. Jak tam prskavkuje ten porty. Já tam vidím nějakou záři. Jo, tyhle sloupy myslíš, no. Hele, já se radši kouknu na mapu. Podle mě doprava. Doprava ještě? Podle mě doprava, podle mě tudy. Tenhle ostrůvek obeplavat, jo počkej, ne jsme dobře, určitě, protože ostrůvek obeplavat, tam byl totiž ten pteranodon, jak jsem říkal, že se nám ztratil, tak byl na tomhle ostrůvku, jdem dobře. Koukej, domek. Kde? Už je trochu vidět, on se musí načíst. Já už ho vidím. Je. Triceratops nám utek, počkej, tak já dám následovat. Písk, kam jdeš? Já jsem tady rozhočí. On se naštval na někoho asi. Mám něco to udělat? Zkus mu říct, ať tě následuje. Jak? Ečkem. Na něj? Jako u ostatních. Drž Ečko na něj. Piraně, tak utíkej! Počkej, tak já jim dám, ať jsou aktivní. Útočit na můj cíl. Nebo neutrální. Jo, už jde po nich Spino, jde ti pomoct. Ne, Triceratops! On umřel? Jo. Tak mu vem aspoň ty, Mayoberries, prosím tě. Ach jo. No to nevadí, tak to není zas tak úspěšná výprava, ale máme Spinosaura aspoň. Jdu si vzít trofej. Spiraně? Jo. Nějaký háček, jak v Terrarii, ne? Si uděláš grappling hook. Tak, tady je vyložíme. Yes, a můžeme pokračovat ve stavbě. Jak jsem říkal lidi, že bychom tady měli mít most. Tak pojďte za mnou. Jo, ten spiník je dobrý, ještě že ho máme. Piraně jsou hrozný problém z začátku hry, to nemůžeš vůbec přes vodu chodit. Tak, super. Teďka ještě ty bys mohl jít se mnou, Dilo. Chování, zapnout následování. Ještě ti přidám životy pro jistotu. Tomu on má víc než ten raptor životu. Nejdou za mnou, nejdou. Jo, jdou, super. A Spino taky půjde. Hů, tak jo, Porty, vítej doma. Gamma 3. A ještě jdu teprve. Tak přijď určitě za náma. Tak a já teďka lidi budu dělat, počkej, já jim dám přestat následovat, to by se jim nemělo nic stát. Tak a teďka vám ukážu, co jsem tady připravil za suroviny. Já jsem totiž byl doma jenom proto, abych tady natěžil nějaký blbosti, takže tady máme trochu dřeva, máme tady trochu kamene, abychom nemuseli, jak říkám, koukat do stromu nebo do skály, ale všechno se to dělalo na streamu, streamuju každý den v 8 hodin na Facebooku, Porty tam taky streamuje skoro denně, takže určitě se na nás přijďte podívat, ale v každém případě natěžil jsem tam teda takhle nějaký surky a rozhodl jsem se společně s váma udělat most. Tak, protože právě ty piraně, to je hrozný problém. Ičko, kde pak tě máme? Pavu. Jo, tamhle jsi možná vyskočil teďka z vody. Myslím, že to je Porty Kong tamhle uprostřed toho panelu, jo? No to je odsas jenom. Tady Porty. Pavu. Teď jsem tě nechtěl urazit. Ičko. Já jsem tady už připravil takhle sloupy, aby to netrvalo věčnost. Tak, gotovo. Jo, tamhle tě vidím. Super. Co to taháš za mrtvolu? Vypiraní. Jo, ty jsi vzal celou jako trofej. No. Tak jo, proč ne? Proč ne? Zabila nám tricíka. No jo, tak teď bude ona Triceratops, budeme s ní těžit bobule. Tak, potřebuju maso, rychle ho musím dát vypíct. Není čerstvá, je čerstvá. Je, to je škoda, mě to nevyšlo o jeden, no to je škoda. Tak to jdeme rychle na nějaký surky tady. Co potřebuješ? Jeden dřevěný strop, ale já ho udělám. Jo, dobře, tak počkej, já dám do toho. Já mám 100 dřeva, jestli chceš. O, děkuju, já hele už mám taky trošku, asi v poho. Spíš když tak, jestli chceš, tak se mrkni do domu, co tam máme novýho. Tady nic novýho není. Jo, to je lednice? Lednice tam je a skříně tam jsou. Minula, ale ne, ta lednice. Nebo respektive, to je jenom preservation bin. Co s tím? Rko, Ečko, Kvéčko. Nejde? Sušené maso. Jo, dává se to dobře. A já mám zase hlad. Ježišmarja, to je hrozný hlad. Tak. Udělal bys trošku masa pečenýho, byl bys tak hodnej. Dobře pane, udělám. Děkuju pane Vémola. Tak a já tady ještě nazbírám trochu surovin, ať máme na další stropec. Yes. Poklopec, stropec, a na další tricík, ale já to bohužel nedám. Co chceš, aby jsem udělal? Pečený maso. Ať peču, tady ho je hodně.
Super, tak dej nějaký pečený do toho, do lednice, ať se neskazí. Tak a jdem to tam dát. Ale povím vám teda kraftit ty stěny, ty velký, to je teda nákladný. To je teda jako něco, ale to znáte, kdo hrajete Ark. Tak, tady mi to bohužel o trošku nevyšlo teda, ale ono bohužel ten základ na to nešel přilepit. Chceš si vyzkoušet náš nový most? Klidně. Tak pojď na to. Kde? Je ten kámen, je za domem. Za domem? Je zádomný. Jo, tady! No. Torč. Kolik jich uděláme? Jednu zatím jenom. Zatím jednu. Jak se ti líbí? Pěkné. Pěkné, že jo? Ono jako já jsem si říkal, že dáme nějaký mod na mosty a dokonce jste nám i lidi říkali, že můžeme. Jako, že to je dobrý nápad, ale nebudem zbytečně modovat. Modovaný Ark to může být někdy nějaká další série. Nějaký přemodovaný úplně. Divoký samice. Tak. Výhoda těle těch S plus torčí je, že nepotřebuju palivo. Nevýhoda je, že vám, vám nedělají uhlí dřevěný. Což ty jakoby, jestli hrajete Ark, tak víte, že dřevěný uhlí je pak hodně potřeba, takže vlastně my se sami trestáme. A B to vypadá dobře z dálky. Yes. Tak Ačko. Kdybys chtěl, tak zatím běž se podívat do té první skříně a vem tam zdi. OK, jdu na to. Tam jsou takový dřevěný vysoký, ty co potřebujeme pokládat. Mhm. Kdeže to jsou? V truhle? Jo. Ne v první skříni. Jo, v první. Vlevo. Jo. Kde je to uprostřed lidi? Myslíte, že tady třeba? Počkej, vysoký? Jo, už je vidím. Vysoký zdi. Vysoký jalovec. Vidím. Tady třeba? Jo, já můžu chodit, počkej, něco vyhodím. Je jich hodně, no. Jo. Škoda, že nám to nebude dělat teda uhlí, ale budíš to trest za to, ne? Že tu máme S plus mod. Jsi teda nedespavne se to nebo ne? No co myslíš, ty zdi? Ne, to dřevo. Může no, když ho vyhodíš na zem. No, po pár minutách. A kde jsi ho vyhodil, já ho seberu. V baráku to je všechno. Já to uklidím. Počkej, uklid všechno, co ti vyhodím, že já nemůžu chodit. Dobře. Jako v Minecraft dinosaurech. Přesně tak. Já si vezmu těch pár stěn ještě tady. Zase to nepřeháně. O, jinak já mám kamenej šíp. Super, tak to mi potom někam hoď, ne že mi ho bodneš dozad. Kamkoliv. Ale jako myslím, k čemu jako je dobrý. Jo takhle, no do luku. A teď ty máš luk, ne? Nemám. Jo mám, a jo. Já jsem tě udělal, akorát jsem chtěl, abys používal prak kvůli ochočování, že jo? To jsi dobrý, že jsi mě jako by pomáhal takhle. Ty jo, já stejně mám plný inventář, nebo stejně jsem těžký. Bobky, je, tady nám to i roste. Máme tady něco? Jo, brzo tady budeme mít první narkoberis, akorát by to chtělo udělat zavlažování, ale to si necháme zase na příště. Tak jo, pojď tam dát ty stěny. Já musím ale chodit, počkej. Já zase připravím pak nějaký další za kamerou. Jak můžu vyhodit jenom jednu, jakoby tu? Tu stěnu musíš tam dát rozdělit na půl. Ty už to vidím. Ačko, tak, tyjo, to máme tak krásný. Dobrý. Já jsem normálně spokojený. Kam to mám dát? Pokračuj, tam kde jsi pokládal ty plůtky, směrem k lesu, tak tam na ně. Jo. Hlavně bacha, ať to prosím neotočíš, ať to nemusím předělávat. Zbytečně. Počkat, pokusím se. Já to zatím udělám takhle lidi, jako potom tady dáme tu stěnu jinak a hlavně ta stáj bude daleko větší než je tohleto, my to chceme umět rozšiřovat, jo, ale zatím to dám takhle, ať jsme chráněný. Takže zatím takhle. Co je to další torče? Torč. Dřevo, kámen, pazourek. Jsi tam něco vyhodil, koukám, pazourek. Krystal, tyjo, šmara, to ne. Tak a kámen. 95, to je docela hodně. Hotovo. Máš to tam všechno? Mhm. A co ti zbylo? Zbyly ti tam volné ploty, anebo ti zbyly ty nějaký jízdy? Zdi. Tyjo, no tak to je skvělý, tak to potom v tom můžeme ještě pokračovat. Počkej, torčka, č, jednu dáme sem, takhle třeba, a jednu dáme sem, a ne, to nějak ne. Vypadá. Co je? Já jsem udeřil ptáka omylem. Tak opatrně na něj, a hele, on má i level dokonce, tak mu to dáme rovno do životu a do nosnosti. No on má fakt málo, to musí mít, koukni se kolik má hmotnosti teďka, on má 123, ale my sami s pár věcma vážíme třeba 70. Stovku, jo, takže to je hrozně jasný, málo. No.
musí mít aspoň 200, aby byl jako použitelný. Lepší jsou na to ty argentavisové, no, ale k tomu se dostaneme. No, v každém případě, já jsem teda moc spokojený, že to tady máme i trošku jakoby ohraničený. Ne zrovna moc, ale v tom ještě budeme pokračovat, však je to teprve čtvrtá epizoda. Děkuji vám moc za sledování tohoto dílu. Pokud se vám líbil, rozhodně dejte palec nahoru. Když jich tady nazbíráme třeba 5000, tak to bude úplně top za mě. Kolik má první epizoda? Popisku. První epizoda má 9000 lajků, normálně už máme 10. Takže doufám, že tam toho brzo dosáhneme. A pokud jo, tak já se pokusím sehnat zase nějaký další klíč arku, že bych vám ho dal. No, v každém případě, jestli chcete, mrkněte se na web mekcitron.cz. Začali jsme nově prodávat hrníčky. Po nějakých asi 6 letech tam máme nový produkt, takže rozhodně na to mrkněte. Porty tam má merch mimochodem taky. Na dole máte odkaz na Porty, hoďte si k nám odběr, zvoneček. Občas se mě ptáte, který dny budou vycházet tyhle ty Minecraft dinosauři. Jo, to opatrně, ale já nevím přesně kdy, takže hoďte si zvoneček, ať o nic nepřijdete. Zatím se mějte pěkně, díky moc, dobrou noc, uvidíme se příště a čau.